Tak začneme asi tým UTB, ako ste sa dostali do tohto projektu a aké sú ambície? Tak tím, že vlastně se to nějak vrací vlastně na vlastně to pole UTB, tak dá se říct, že začínáme od znova, od nuly. Já jsem byl oslovený už před několika měsíci s tím, že se nevědělo, jakým způsobem to bude probíhat, jak to bude vedené. Několik jednání o tom proběhlo i na poli diplomatickém, takže dá se říct, že začínáme od nuly s tím, že postupně se učíme a snažíme se zlepšovat, protože je to samozřejmě pro nás začátek a pro mě je taková výzva, protože je to zase něco jiného, koučuje se to jinak, trénuje se trošičku jinak, než na mají soutěži, takže budeme pracovat, uvidíme. Jaké jsou ty ambice do této sezóny? Tak cíle, cíl by byl takový, aby kluci chodili rádi na tréninky, aby to bavilo, samozřejmě potažmo se snažíme se to dělat tak, aby netrpěli ve škole, aby prostě to fungovalo, to spojení škola, hokej, aby pracovalo, takže to je ten hlavní cíl, ten první rok prostě se učit a najít ten správný směr, kterým se může potom do budoucna jít. Vy ste tréner v niekoľko posledných sezón, viem, že ste trénovali aj v 3. lige, aj v juniorku, takže aké to je pre vás byť tréner, keď to porovnáte s tou hráčskou kariérou? Tak vždycky je to iné, tréner má, samozrejme, u toho hráče je to trošičku jednodušší, že se snaží hrát, jak nejlíp umí, tréner musí trošičku to postaviť, jo, podle těch hráčů, jaké má, samozrejme, je ta práce trošku, dá se říct, náročnější v tom smyslu, že to nejde jenom o tom, že přijdete na utkání, odkoučujete ho a dojdete. Jo. Musí se všechno kolem toho chystat, člověk musí analyzovat z toho, co mu vychází, jak ty utkání půjdou a jak se ten tým bude vyvíjet. Takže to je taková postupná práce a tak, jak jsem říkal, úplně stejně, jak jsou podobné cíle, tak stejně i pro mě. Pro mě je to prostě každý trénink, každé utkání, je to nová výzva, nová zkušenost. Respektuju vás, tí hráči, když se pově, myslím o něčo víc, když se pově to jméno, že máte přece jen Cvenk. Tak zatím poslouchají, vnímají, co po nich chci, takže snad asi jo, no, tak vypadá to, že prostě mají zájem, že je to baví, že prostě chtějí hrát a chtějí to skloubit s tou školou. Samozřejmě ten respekt vůči trenérovi jako mě osobně tam z jejich strany asi je a věřím, že je to vždycky o spolupráci, o té komunikaci mezi trenérem a hráči a pokud ta komunikace je a pokud hráči chápou, co trenér po nich chce, tak většinou těm problémům nedochází. Ak sa nemýlim, vy ste boli z začiatku trénerom brankárov najprv? No áno, dělal som tréner brankářů a potom som začal trénovať mladší dorost, juniory. Dělal som hodne dovedností mládeže, takže tak som si prošiel celým tým průřezem trénerským, takže co zase pro mě, tak jak říkám, pro mě každá tady ta tréninková štace byla zkušenost, kterou člověk potom postupem času zúročuje. Bylo to něco, myslím, to trenérstvo, co jste už rozmýšleli počas kariéry, že byste chtěli pokračovat? Tak dřív jsem nad tím nepřemýšlel, neměl jsem v úmyslu být trenérem, ale postupem času jsem se zase vrátil hokej a zjistil jsem, že to je prostě i to, že takové to, co zaprvé to, co umíte, v čem se člověk pohybuje od mala a na druhou stranu zase, když jsem začal dělat mládež dětí, tak jsem zjistil, že co je všechno potřeba k tomu, co všechno musíte ty hráče naučit. Takže jsou to takové věci, které dřív my jsme brali jako automatickou věc, že to prostě je automatické, co se týká pohybu, bruslení a všeobecného obratnosti. Dneska člověk, když už je trenér, tak zjišťuje, že nám to chybí a že je potřeba tady tyto věci zapracovat i do těch tréninků. Všechny jsme se pozorili na tu vašu kariéru a se to asi už velakrát pýtali po skončení kariéry. Bylo tam velmi veľa úspěchů. 5x titul, raz zlato v Nagane, potom 3 zlata z mistrovského světa. Aké jsou to pocity vtedy, když vyhráte nějaký taký velký úspěch? Jako ono se říká, že úspěchy se člověk nepřejí, takže každý úspěch vždycky
je něčím vykoupený. Samozřejmě mohlo se stát, že my jsme byli taková generace, která vycházela ještě vlastně z té výchovy komunistické, která byla, že vlastně tím, že se nám otevřel svět, tak jsme dokázali reagovat na zahraničí, na jiný hokej, na například kanadský, švédský, finský, a tím, že člověk získával zkušenosti, tak získával i víc sebevědomí, a potom samozřejmě přišly ty úspěchy, ale ty nebyly od začátku. Samozřejmě, když jsme naše generace tak nějak nakoukla do těch dospělého hokeje, tak taky pár let to trvalo, než jsme se začali prosazovat. Ale zase na druhou stranu, buďme rádi za ty úspěchy. Člověk potom se otočí za sebe a vidí tu kariéru hráčskou, kterou měl, tak ten úspěch asi docení až osobní času. Bylo to Nagano vrchol kariéry? Tak Nagano bylo jenom jedno, to byl vrchol asi pro každého, protože to už se neopakovalo, bylo to poprvé, kdy byli hráči NHL na olympiádě, takže my jsme tam nejeli v té době jako favorit, jeli jsme tam jako absolutní outsider, a o to víc byl cený ten úspěch. Počas kariéry jste si vyzkoušeli NHL, a jste získali Jennings Trophy, to bylo myslím, že o Philadelphii. Ano. Aká byla ta sezóna, jsem vzpomínal? Už první rok jsem byl nominovaný na Vezina Trophy, poprvé v první sezóně, kterou jsem vlastně v NHL strávil. Pak James Trophy společně s Robertem Ashem jsme získali ještě ve Philadelphia, když jsem tam byl třetí sezónu. A asi individuálně to bylo asi můj největší úspěch, kterého jsem jako brankář mohl dosáhnout. Ta kariéra v NHL byla asi krátká, ale za to intenzivná. No, tak za ty 4 roky, co jsem tam byl, tak byla intenzivní, a asi s tím, že když jsem tam šel, tak jsem tam nešel s nějakýma ambicema, že bych měl chytat, měl jsem původně být kryt záda Brianu Boucheru ve Philadelphii, a ukázalo se, že prostě jsem měl na toho přechytat a dostat se na pozici prvního brankáře. A i když ta kariéra byla krátká, tak já jsem tam šel už ve věku, kdy mi bylo 29 let, a po 4 letech vlastně byl lockout, kde se nehrál celou sezónu, a pak už byla poptávka těch manažerů nově, protože se krátili stropy platové, takže po mladých hráčích, a to byl asi jeden z těch důvodů, proč jsem v NHL skončil. Ako vnímáte současnou situaci českých hokejistů? Momentálně David Pastrňák hvězdí, ale čo ostatní? Tak nemáme tolik hráčů, co jsme měli v NHL, samozřejmě je to výchovou, no. Je se musí se vychovávat, je to bohužel, je to výsledek toho, jak byla zanedbána výchova mládeže po těch posledních letech. Tak vlastně ta generace naše, jo, která z něčeho vycházela, tak ta postupně času skončila, všichni jsme už měli roky a nastoupila ta mladá po nás, ta generace, která bohužel ne ani ne svojí vinou, ale spíš tou výchovou prostě na ten svět začala ztrácet. David Pastrňák hvězdí, nevím, či to až tak sledujete teraz, může být. Tak je to super, že tam je hráč, který se takto prosazuje, který je dneska top hráčem, je to hvězda. A je vidět, jak každou sezonu dělá další pokrok a je rok od roku lepší a lepší. Pořád je to hráč, který je mladý, který je na vzestupu, a je vidět, že prostě dokáže věci, které prostě málo z těch našich hokejistů je schopno udělat. Že to kvalita bruslení, výborný přehled, krytí kotouče, perfektní střelba. Je to hodně to, co se učí, ale musí. Samozřejmě tak, kdo se chce dostat na to největší, do té nejužší špičky a na ten vrchol, musí tomu podřídit všechno. Posledná otázka. Jaromír Jágr stále hrá už ve svém věku. Ako vy si na něho spomínáte a ako vnímáte tu situaci, že stále dokáže v extralíge být hvězdou? Je to výjimečný hráč. Měl i to štěstí, že se mu vyhýbali zranění, klobouk dolů, že v těchto letech je schopen hrát extraligu. Navíc je to nejlepší hráč Kladna, což je takové to spíš smutné z pohledu té generace, která by už dávno měla tady přehrávat takovéto hráče, ale Jágr byl vždycky silný hráč, silný na kotouči.
Dokázal si odstavit dva hráče, neměl s tím problém, proto se ani nedivím, že v dnešním hokeji pořád sbírá kanadské body a je schopen ty zápasy rozhodovat.